Čau lidi, dneska hraju Speedraw a dneska budeme něco kreslit. Nevím, co to bude, ale chtěl bych jsem něco zkusit nakreslit hezkého. Tak, začínáme, nice. Tak, co budeme nového kreslit? Magik, nějaký magik, ale jako, já nevím, co postavit magického třeba. Tak nějakou magickou hůlku třeba. Postavím, že to bude hnusné, ale jako já nevím, ale co stavět, takže asi nepostavím tohle, no. To bude hnusné. Takže když se to někomu nelíbí, tak jako promiňte, ale já prostě neumím kreslit v Robloxu. Když někdo hraje Roblox, tak dejte mi vědět, mohli bychom být ve friendu a jako můžeme hrát někdy spolu a natáčet videa, kdo chce, třeba se mnou. A třeba i s Daydiem. Může. Co to je? Fuj. To je co? Já zkusím tady dát jako tolik barev, aby to pak vypadalo, že to je magické. Když to je tak napsané. Ale třeba zelenou tam nebudu dávat, jenom takové modré a tak dále. Prostě, jako, když se to někomu nelíbí, tak jako promiňte fakt. To je fakt hnusné. Prostě neumím, no, kreslit. Tady ještě udělám takové magické čáry. Tak. Mám ještě minutu 30, takže v pohodě. Doufám, že to bude aspoň na 3. místě. Tak. To je hnusné. Kámo, tak to budu na posledním místě. To budu určitě na posledním místě. Fuj, co to je? Jako... Bleh. Ne, fakt, to je fakt hnusné prostě. Když se to někomu líbí, tak aspoň dej like, no. Prostě pro mě to je fakt hnus. Neumím kreslit, to je pravda. To uznám já, že neumím kreslit. Takže počkat. Takže to teďka jako takhle už nechám prostě. No když se to vám nelíbí, tak jako já za to nemůžu, že neumím kreslit. To není moje práce kreslení. Ale jako už to nechám začít. Už končí za 20 vteřin. No, spíš sekund. Nice. Tak, pojď 15. Ne, od 10. To budu dělat 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď, nice, pojď. Co to bude? Nice, Speedraw. Pojď, co to bude? Hej, jestli to buglo? Ne, v pohodě. Magik. No, tomu... Já si myslím, že 3 hvězdy aspoň. Jsem tomu... Co to je? No, jako to je magické, tak dám 2. Je 2 hvězdy. OK. 2 hvězdy. Co tam bude ještě? Myš? Jo, to je jako v tom cirkusu. Jo, to je ten magický, jako to není tak magické. Jako jo, dám 3. Já jsem nic nestihl. Magik. 1 kam. Jako jenom tam napsat, to bude nejlehčí práce, co jsem viděl. Tak. Doufám si nám... To je moje! To je moje, kamo, co mi dají? To se těším. Jestli chcete, ještě můžete s náma ještě s Vildou třeba někdo, jestli bude chtít natočit video. A dejte prosím odběr. A Vildovi taky. Jo, to je pěkné, dám tomu 4. To je pěkné. Tak. Co to bude? Ne, já jsem tady ani nejsem na 3. místě. Kamu, to je fakt hnusné, proč? Aspoň na jakým jsem. Já jsem na předposledním.
Tak jako to jsem trošku naštvanej. Tak ale. No tak ale lidi, no, tak čau, tak příště udělám ještě jedno video, jak budu natáčet speedrun nebo klidně i něco jiného. Ale pak mi napište do komentářů, co chcete, ještě aby jsem natočil. A zatím cus!